Dnes to bude příběh Zdeňka, jeho ženy Hanky a jejich třech dětí, kteří společně cestují Teslou napříč světem. Už cestují 80 dní, procestovali Evropu a Afriku, sever Afriky, Spojené státy, Kanadu, Mexiko a teď čekají na to, než jim přijede do Číny jejich Tesla. Zdeňku, cesta elektromobilem kolem světa, Teslou kolem světa. Jak dlouhá ta cesta bude, jak dlouho jste ji připravovali a kde teď právě jste? Tak připravili jsme to díl jako rok, vlastně s Rafaelem de Mestre, což je člověk, který už to udělal třikrát, že objel v Tesle svět dokola. A teď zrovna se nacházíme v Číně, teď konkrétně s tebou vlastně hovořím z parku Tianze National Forest Park, což má být nějaký čínský jakoby nejznámější národní park. Takže to je krásná příroda mimochodem kolem. A vlastně jo, všichni asi diváci tohle místo budou znát podle toho, že to je totiž to místo, které inspirovalo tvůrce Avatarů vlastně k tomu, jak vypadá ta Pandora. Tady kolem jsou takový ty vysoký kopce, celý zelený a je to prostě nádherný. Jak dlouhá ta cesta bude ve smyslu vzdálenost i doba, po kterou cestujete? To je vlastně pro nás trošku složitější otázka, protože určitý plán jsme na začátku měli a ten plán vlastně spočíval v tom, že měli jsme určitě stanovený dní na to, kolik chceme být v jaký zemi po cestě a strašně vždycky narušuje jakoby ta přeprava mezi kontinentama, se hrozně špatně plánuje, když máme vždycky domluvený, tak ve finále se vždycky něco stane a prostě týden tam nehraje žádnou roli, takže to v tom hrozně jakoby náročný časově. A pak teda popravdě tím, že to jedeme s tím Rafaelem, tak je to člověk, který vlastně má i kontakty v těch všech zemích a je to strašně jakoby pro nás přínosný, protože nás vždycky představí nějaký místní Tesla klubu a tak, takže je to jakoby super. Ale zároveň my mu můžeme jako měnit tu trasu tím, že vlastně nejdou další posádky, takže my samozřejmě se nám něco líbí, tak říkáme, že chceme vidět ještě tamhle. Takže popravdě jsme se trošku natáhli víc, než jsme čekali sami. Takže ono původně byl plán to obět za 80 dní, takový to obligátní, což známe z dětství. A on to tak vlastně udělal, už vlastně dvakrát se stihl za těch, i když vlastně ne, poprvé to nestihl za 80 dní a pak po druhý ano. A takže v tuhle tu chvíli už cestujeme my teď 80 dní, teď už je to nějaký možná skoro 90. den popravdě. A ještě nám trvá odhadem takových aspoň 40 dnů minimálně dostat se jakoby domů. A co se týče kilometrů, tak už teď máme na to přes 20 000 kilometrů na našich autech. A jelikož jsme teď v Číně, tak je víceméně zřejmé, že pokud se všechno podaří, takže že se dostaneme zpátky domů, tak najedeme vlastně víc než kdokoliv před náma. Protože pokud vím, a někteří ty lidi vlastně zná Rafaeli osobně, co mají různé takové rekordy nebo zkoušeli podobné cesty, tak všichni, kdo dělali elektrickým autem, tak najeli většinou nějakých 29-30 tisíc kilometrů nebo něco. Takže pravděpodobně mi najdeme určitě víc a ještě navíc jako rodina. Takže tím v podstatě chceme i ustanovit nějaký takový nový rekord. Co taková cesta stojí? Jo, to je taky náročný, protože to se nám poprvé taky trošku rozjeli tyhle ty plány. Nějaký, když řeknu hodně takový skromný předpoklad na začátku byl, že bychom se mohli vejít do nějakých 40-50 tisíc euro, ale tím, jak to vlastně natahujeme a teď nám nastala ještě ta komplikace s přepravou, tak se jako obávám, aby to nebyl dvojnásobek. No. Prostě pohybem se někde tam rozpětí, se bude blížit až dvojnásobku. Což ale mimochodem je taková asi v úzovkách obvyklá cena těch 100 tisíc euro, když někdo přijde, chce to zorganizovat, chce to udělat takhle s autem, oběd a aby mu někdo trochu pomohl, asistoval, tak chce to většinou vlastně vždycky vyjde. A tebe se podařilo, že to nefinancuješ úplně celý sám, že tam máš nějaký sponzory. Zároveň je možný, aby vás nějak podpořili na té cestě diváci? A jo, to děkuju moc za tenhle dotaz, že máme vlastně svůj jakoby Facebook a Instagram, Teslou kolem světa a zároveň máme tenhle kanál zřízený i na Hero Hero, takže občas, já to nechci jakoby přehánět, ale občas některých příspěvků lidi nabádáme k tomu, jestli nás chtějí podpořit, takže nás můžou začít odebírat na tom Hero Hero. Máme tam už nějaký první odběratele, moc za to děkujeme, ale zároveň popravdě, přesně jak se ptáš na to financování, je to vlastně tak malý jakoby zlomeček, že je to částečně jedno, ale samozřejmě jsme moc rádi za každou podporu. A podobně to s těma sponzorama, že jakoby někteří nám pomohli, ale řekl bych, že spíš ta pomoc je často jakoby nefinanční. Vy jedete tou stejnou Teslou, protože my jsme spolu dělali rozhovor o cestě do Maroka, který bylo tehdy 8800 km a také jste to tehdy absolvovali s rodinou. A zároveň jsme spolu natočili video, že s tebou a s tvojí ženou Hankou o tom, jak jste s tou Teslou driftovali. Takže a ty s ním taky jezdíš jako na okruhy, tak to je takový univerzální auto, který už, řekněme, dostalo dost zabrat a teď teda dostane ještě víc zabrat.
Tak jak to je, v jakým, co to je za auto, v jakým je teďka stavu a jak dostalo zabrat už teďka po cestě? Jo, tak je to Tesla Model 3 Performance z roku 2019. My jsme ji koupili před 3 lety jakoby lehce bouranou z Rakouska a to měla na to 33 500 km a v tuhle chvíli už má na to přes 150 000 km. Takže samozřejmě někdy až tak jako se pousmívám na těma diskuzema na netu, kolik ty auta vydrží a podobně, protože přesně jak říkáš, to auto s náma nemá lehký život. A co se týče vlastně i tohle toho chování, tak baterka aspoň vlastně podle toho, jak to hlásí ty běžné aplikace, se zdá, že má degradaci jenom řádově těch 10%, tak ty testy trojky mívají. Takže si myslím, že to furt v pořádku. A samozřejmě na těch našich dlouhých cestách, když cestujem, tak jakoby neřeším to nabíjení takový to, že šetřit to, ale prostě nabíjím doplna, co to jde a pak jedu, co to jde. Jo, takže to auto velmi často je nabíjeno do 100% a bohužel i velmi často na těchto cestách je vybíjeno třeba do 3%, že dojedu někam prakticky s nulou. Jo, takže v tomhle tom ta baterka asi zažívá s náma trošku něco jiného, ale na druhou stranu opravdu to auto furt funguje dobře, v tomhle si na to nemůžu stěžovat, takže jsem za to moc rád. A mimochodem si zmínil to Maroko, tak my jsme vlastně i letos touhle cestou vyjeli kolem, my jsme vlastně vyjeli z Barcelony oficiálně a jeli jsme kolem Španělska, Portugalska a dolů do Maroka. A to byla spíš taková schoda náhod, že některý ty lidi, co znají Rafaela, tak vlastně znali už i nás a nějak se to jako prostě celý spojilo. Takže my jsme nakonec tentokrát jeli ještě víc na jih toho Maroka. Ono v podstatě už loni jsme ustanovili takový jakoby rekord, který se teda až teď stává oficiálním v tom, že vlastně to auto, nějaký elektroauto z Čech dojelo vlastně co nejvíc na jih až do toho Maroka, ale my jsme byli tenkrát asi 150 km pod Agadirem na pláži Lexira a tentokrát jsme byli ještě jižnějc, ale to už je opravdu oblast Maroku, kde nejsou žádný rychlý nabíječky, nic. Tam opravdu jenom člověk jede mezi takovýma malýma vesnicema a je rád, když někde najde pak možnost jako nabít úplně jakkoliv. Jo. Opravdu nabíjeli jsme tam i z 220 V zásuvky, která ve finále dávala 160 V, když se nám připíchlo auto, jo. Takže tam můžete opravdu dobít úplně čímkoliv, jakkoliv, a jenom popoje dál. Mimochodem, jaký technický obtíže jste po cestě měli? Protože jsem koukal, myslím, že přední brzda, ne? Něco zaznamenala nějaký poklesek? Nebo hodně nečekaný, protože vlastně auto jsme zase nechali zkontrolovat, vlastně v servise to si i vysílal, že jo, zdravím kluky Svobodovi tady odsaď. Jo, jsme nechali před to kontrolovat, všechno prošlo. Ještě jsme vlastně na podvozku pro jistu vyměnili takový díly, kde jsme si říkali, že už tam může být vůle nebo je tam vůle. Takže to auto víceméně vyjíždělo s tím, že má jako všechno v pořádku, jo, že tam nebyl problém. A bohužel nedokážu říct, či my jsme to prostě někde vytřásli nebo i tou přepravou. Prostě něčím se stalo to, že se na pravý přední brzdě uvolnil třmen. A ještě to bylo takový jako hloupý, že to bylo zrovna v Kanadě a já jsem jakoby slyšel rachot, ale já jsem prostě furt nevěděl, od čeho to je, tak jsem prostě zastavil, obešel auto, otloukl kola, zkusil jsem něco povoleného a prostě jsem furt nemohl na to přijít, co tam jako dělá takový sem tam jako kovový zvuk, tak už jsem si říkal, tyjo, tak jak jsme měli ty díly, tak mám třeba smůlu na to, že ten nový díl se jako vymlátil nějaký kloup, jo, a opravdu už jsem jako nevěděl, co to je a pak už to udělalo jakoby opravdu ještě jako horší zvuk. Tak jsem zastavil, ale bylo to zrovna v Kanadě v místě, kde opravdu jede člověk 200 km rovně lesem. Tam prostě není jako nic. Jo. Takže jsme jako jenom zastavili. Říkal jsem si, tyjo, co s tím uděláme. A teď jako jsem šahl na ten třmen, tak jsem zjistil, že ho prstem dokážu s ním hnout. Tak jsem aspoň věděl, co to je už teda. Ale v ten moment jsem zároveň věděl moc dobře, že když se s tím něco stane dál, tak tam se prostě utrhne třmen, šprajcne se nebo něco a my prostě neodjedeme, že jo? Nebo nedej bože, si utrhneme vlastně trubičku tu s tím tlakem, se jde vlastně do toho a vlastně to auto úplně znepojízním. Takže jsem jako na to jenom kouknul, co s tím jako můžu dělat, zjistil jsem, že nic. Koukal jsem do mapy, že když pojedem prostě pomalu, že do nějakého nejbližšího městečka dojedem. A pak teda na té trase naštěstí bylo od nás už asi jenom 30 nebo 50 km právě takový malý městečko. A ještě úplná náhoda, že přímo, když se do ní vyjíždělo, tak tam byl velký servis na nákladňáky. Tak jsem samozřejmě hned dojel, ale byla ještě noc, tak tam jako nic nebylo. Tak jsme se ubytovali. A když jsem tam ráno dojel, tak mi řekli, jako, že ne a že na druhé straně té vesnice je normální servis na auta, tak jsme dojeli tam. Tam i teda naštěstí pochopili, že jsem se vlastně s Jirkou a s Davem spojil, že u toho třmenu ten šroub má trošku jiný stoupání, nestandardní, tak aby mi tam někdo to nějak jako nezhuntoval. Ale naštěstí pochopili, věděli, dojeli někam rychle pro jiný šroub a normálně za hodinu se byli schopni je dál, jo, že jenom se to přetáhlo, zkontrolovalo. Fakt tomu autu naštěstí nic nebylo, takže opravdu blbá náhoda, prostě
šroub na třmenu si uvolnil, v životě jsem nezažil, vlastně stane se, no. A jinak to bylo, abych tak řekl, bez ztráty kytičky zatím? Ano, dokonce jsme ještě ani jednou nepíchli a tím se vždycky chlubí Rafael, že vlastně na těch cestách on si tam nikdy nepíchnul a teď s náma teda už dvakrát píchnul. takže hold na každýho jednou dojde, no. Tak teď jenom čekáme, co my, ale tak třeba to dojedeme. Hele, a kolik aut teda jede souběžně? Jo, jenom dvě, jede jenom naše, teda Tesla Model 3 Performance a pak Rafael jede s modelem S, ale on má, myslím, z roku 2013, takže jeden z prvních a je to, myslím, že jenom 85 baterka a náhon na zadek, jo, takže taková ta základnější a starší Tesla. Ale myslím, že má vyměnou, jo, má určitě vyměnou už tu jednotku, to MCUčko na to novější. Ale má ještě původní akumulátor, jo? Měl v záruce jednou měněný, ale teď už má na to, myslím, 630 000 km dohromady. Takže to auto vlastně furt jede, má tam teda druhej teď, ale bylo to, myslím, říkal tenkrát na záruku od Tesly, že mu prostě fakt vyměnili. A teď ta jeho už má dojezd jenom kolem 300 km, ale furt to auto jako funguje, takže dobrý. No. Kudy jste vlastně jeli? Evropa, Afrika, jak v té Africe a pak teda hovoříš o Kanadě? Mm-hmm, jo. V té Africe jsme jeli teda Marokem až jakoby na jih. Kdo zná jako ty hlavní města, tak vlastně když jste vyjede od zhora, tak jde jakoby Tangier, Rabat, hlavní město, Casablanca, to je hned u něj, pak se jede na Marrakeš, jakoby kus od moře a pak se zpátky k moři do Agadiru. A to jsou takový ty největší, nejhlavnější města. A právě pod tím Agadirem se dá říct, že už tam opravdu jsou jenom malý městečka, jakože mají maximálně pár 10 000 obyvatel. A zároveň v Agadiru je poslední supercharger a vlastně v jiných městech ani není, než jsem teď vyjmenoval. Takže tam člověk po Maroku jede víceméně přesně po těch superchargerech, když teda chce jet jako tímhle způsobem. A pak dál si musí prostě něco najít. Takže my jsme byli teda domluvení s pár lidma, co se po Maroku pohybujou, tak jsme věděli o nějakých bodech dál na jihu. Myslím, že to nejdál, kam jsme jeli, je Tantan a on je tam totiž přímo i přístav Tantan, ještě dál od toho města. A pro nás byl ten nejhezčí zážitek popravdě v těchto místech, že projeli jsme nějaký oázy, jo, jsou tam takový už malý silničky i v horách někde, že člověk třeba vyjede, já nevím, 15-16 nad mořem. Tam jsme mimochodem v těch horách potkali nějaký horský surikaty, běhali přes silnici, to jsme vůbec taky nevěděli, že tam jsou, že to je docela hezký zážitek to potkat. A pak před tím Tantanem v poušti byla taková pevnost, co spravují vlastně dva takový francouzský pár, je to jako bývalá závodnice, a tak tam jsme u nich přespávali jednu noc a to bylo pro nás taky hrozně hezký zážitek, protože člověk musel jakoby pár kilometrů do té pouště a pak zase odsaď ven. A samozřejmě jsem moc dobře věděl od jiných lidí poučený, že do pouště se v noci nejezdí, že jo? Akorát nám nevyšel čas, takže jsme tam samozřejmě vyjeli v noci. Ale dovolil jsem si to jenom proto, že jsem měl určitý lidi na telefonu. Takže já jsem prostě zavolal, říkám, tyjo, dojeli jsme. A opravdu v noci, když jedeš mezi dunama a máš jenom třeba v Google mapách, jakože trasu, kudy máš jet, tak prostě jdeš do místa, že tam prostě navátá duna, rozlídneš se a vůbec nevidíš, kam bys jel jinam, než jenom zpátky. Prostě nijak tě to ani nenapadne, jo? Když jsme obešli auta, koukli, tam s náma jel totiž jedno ještě jiný auto, tam jel s náma Freeward z Rakouska, takový jeden elektronačenec tam k nám přidal. Takže my jsme opravdu obešli ty dvě auta, koukli, nevěděli jsme kam je, tak jsme zavolali těm lidem a naštěstí měli teda čas, tak pro nás dojeli. Takže nás tam pak provedli mezi dunama úplně jinýma cestičkama, než by člověk jako hledal. A tam jsme přespali a mimochodem pak cestou zpátky jsme vyjížděli, tak to bylo v poledne, tak oni úplně na pohodu, jestli chcem pomoct, my ne, to zvládneme a za první dobu jsme zapadli, no. Takže jsme je volali pak znova, tak nás vytahli a pak už jsme teda dojeli. Takže máme se všema zážitkama a vlastně, jak vždycky připomínáš, s touhletou Teslou trojkou, která je navíc ještě trošku snížená, byť jsme se ji snažili teda na cestu zvýšit, ale jelikož tam mám německý podvozek KV, tak už to víc nešlo, takže to auto docela hezky sedí na zemi, ale zvládlo i tu poušť, takže to bylo jako super zážitek. No a vy jste pak už z Maroka se přesouvali mimo Afriku? Ano, nebo takhle, měli jsme to původně domluvený, takže jsme se pak vrátili z toho jihu Maroka do Casablanky a v Casablance bylo měsíc dopředu domluvená taková klasická jakoby spediční firma, měla naposledy od nás nějaké jakoby požadavky. Při této přepravě aut mezi státy a mezi kontinenty je hrozně důležitý si dát vždycky bacha na to celní řízení, protože vlastně nesmí nastat to, aby nám to auto začali vlastně proclívat. Musí vždycky být jasnost těch dokumentů všem zúčastněným, že se jedná pouze o tranzit. A ono to zní hrozně triviálně, ale pochopil jsem, že kolem toho se to furt dokola točí. Prostě pak jsme šli na nějaké jednání a člověk si s ním furt dokola to opakuje. A stejně vždycky někdo udělá chybu a pošle tam prostě něco jiného. Takže se takhle furt jako domlouvalo a pak jsme zjistili, že opravdu ta firma ještě měla takový ten arabský přístup, že byť bylo všechno domluvený,
tak oni nezačali jednat, než jsme tam my fyzicky dojeli. Takže až když my jsme se tím Marokem vrátili k ním zpátky a došli osobně do kanceláře, tak poměrně bylo zřejmé z toho, že do té doby pro ně neudělali nic, pak začali něco dělat, pak ty papíry samozřejmě spletli a pak nám asi po 2-3 dnech nebo po jaký době řekli, že podívejte se, je s tím furt problém, blabla, ten úřad tady celní na něčem trvá, i nás poslali nějaký celní ředitelství marocký, tam jsme došli, tam nám v kanceláři zase něco jako odříkali, ale v podstatě bylo jasné, že jsme takový zaseknutí a není možné s tím nic dál dělat, tak nám sama ta firma navrhla, jelikož jsme Evropani, ať prostě vezmeme ty auta a zpátky dojedeme do Španělska, že odsaď nám to vlastně někdo přijme bez problémů vyjet na tu přepravu do Ameriky. A tak jsme to bohužel nakonec tak udělali, no? Že my jsme ztratili týden v Casablance jenom tím letím, že se jako co si domlouvalo, co si zkoušelo a ve finále nám ty auta vlastně vrátili z přístavu zpátky, vlastně vydali z kontejneru ze všeho zabalený a jeli jsme vlastně zpátky, tak já v ten moment už jsem poslal teda rodinu domů jako letecky a já jsem teda dojel s Rafaelem s těma oběma autama do Španělska, do Algeciras a tam jsme ale od nuly začali znovu domlouvat přepravu. Takže to bylo takový komplikovanější, ale pak se podařilo a tam je přece jen zřejmé, že ty firmy se tím prostě živějí roky, ty jsou tam v těch přístavech, takže jsme jich prostě 3 obešli, jednu jsme si vytipovali, že bude taková tvář zase spolehlivější, tak jsme to s nima domluvili a nakonec to vyšlo i levnějc, než vlastně co bylo původně domluvené z té Afriky, takže to bylo docela rozumný. No. A od teraz ze Španělska, říkám to správně? Jo, ale když se zase nejhu Španělska, jo. A domluvili jsme se opravdu do Miami, na Floridu, do USA. A to teda klapilo takhle nakonec, takže my jsme pak, myslím, že to bylo 14. června, jsme pak my doletěli i za těma autama do Miami. Vyzvedávali jsme si z toho přístavu, tam to nakonec byl taky zádrhel, protože ono to vlastně, ta mezinárodní přeprava funguje tak, že člověk vždycky domluvá jakoby toho přepravce, ale on ten přepravce zároveň musí řešit to celní řízení. To jako kdyby běží trošku nezávisle, že ono to navazuje nějakýma těma číslami, co předávají, ale vlastně je to jako kdyby nezávislý proces, který teda musí pak jako doběhnout. A zároveň ještě problém, že když takhle člověk objedná, tak vlastně ten vstupní i výstupní přístav můžou si klást nějaký podmínky a zároveň plnit zákony dané země. Takže vlastně, když to člověk jako celý zařizuje, tak oni sice všichni se tváří, že vidí, co dělají, ale ve finále vždycky je vidět, že se tam tak něco jako dopasovává, aby to prostě prošlo. A nám teda nastalo to, že v tom americkém přístavu to nechtěli vydat. Podle mě se nám trošku jako spletli, že to byla administrativní chyba jejich. A my jsme nakonec i v Miami čekali zase další týden na ty auta úplně zbytečně. A pak se teda podařilo, klasicky tyhle firmy se s tím nemažou, vám okamžitě naučtují vlastně i stání toho kontejneru všechno, že jo? Tak jsme se bránili, že než to byla jejich chyba, tak nám to pak odečetli a takový, ale víceméně to prostě proběhlo takovým složitým způsobem. No. A pak tady, když jsme se ty auta vyndali z přístavu, tak samozřejmě musíte mít platné pojistky, takže jsme museli mít zařízen ty místní pojistky na americký prostě kontinent a s tím teda vyjet a začít se tam pohybovat. No. Než se dostanu k té Americe, jak vlastně cestujete? Jak máš starý děti? Jo, 10, 8 a 6, respektive 6. narozeniny oslavila Laurinka tady po cestě, že má v srpnu. A, takže jakoby x lidí se mě na to ptá i ve smyslu, že i před cestou, když jsme viděli o některých komplikacích, tak jsme si znova kladli otázku, jestli neudělat prostě díl a takhle. Ale já jsem si popravdě uvědomil, že je to taková ta klasika, že člověk by vždycky na něco jakoby čekal a že jsem za to rád, jsme takhle vyjeli, protože sám moc dobře vidím i děti prostě, že trošičku stárnou, mají nový takový a jiný požadavky po cestě a tak. A prostě myslím si, že nakonec je to úplně ideální věk, takhle jak jsme vyjeli, že když bychom udělali později, bude to o něco těžší. A zase dřív by to trošičku nešlo, protože s tím jedno takové pravidlo, který mi řekl náš kamarád doktor, že prostě s dětma hodně cestujeme, rádi cestujeme, ale nechceme měnit jako příliš to klima. Takže to Maroko bylo pro nás určitý maximum. Ale prostě bychom s dětma lítali do tropů a zpátky a dvakrát za rok, tak to jsem jakoby nechtěl. A úplně upřímně to vlastně i vidím na naší Laurince, na té nejmenší, že přesně když se takhle pohybujeme jako teď třeba, tady je takový hodně vlhko, teplo a tak, tak prostě člověk vidí, že to dítě, jo, to nejmenší je nejdřív jakoby rudý, prostě to tělo si s tím klimatem nejhůř poradí, jo, takže v tomhle jsem třeba rád, jsme to jakoby uposlechli. A proto si myslím, že přesně ten věk od těch 6 let do nějaký puberty je takový to ideální na cestování. Jo. Jak jste se na to připravovali zdravotně? Jaký očkování a takovýhle věci? No, trošku jo, spíš jenom tak, jsme si zkontrolovali, co kde máme, takže jsme u svého vodáka právě si došli zkontrolovat, co máme. Jo, například i u mě bylo to, že už myslím, že tetanus jsem měl jako nějaký takový ten skoro prošvihlej, tak jsem si ještě rychle dával, než jsme vyjížděli. U dětí nakonec myslím, že jsme měli všechno tak nějak jako v pořádku, takže to bylo dobrý.
A teď mi vypadlo, myslím, že jedno očkování jsme si přidávali, ale teď mi úplně vypadlo, jaký. Možná nějaká žloutenka, ne? Žloutenka nebo břišní tyfus nebo něco takového. Ale my jsme totiž ten břišní tyfus a žloutenku jsme měli už z dřívejška, vlastně, jo, takže to bylo v pohodě. A jinak zdravotně vlastně mimochodem třeba já jsem řešil zuby, protože já trošičku trpím na zuby, takže já jsem opravdu se domluvil na jedné zubní klinice i jsem řekl, co mám v plánu, takže jsme normálně od ledna do dubna jsem tam jezdil hrozně často a prostě mi se snažili, co kde viděli, že by mohlo být problematický, ještě nějakým sem dořešit a s tím mě vypustit na cestu. A, takže to, a to se nakonec zadařilo. A teďka po těch 80 dnech něco vás tam zdravotně potkalo na té cestě, nebo je to zatím OK? Asi ne, jenom takový jako drobný, bych řekl, trávicí zaváhání, bych to možná nazval. Ale fakt jenom jako, jo, naštěstí drobný, že když jsme doletěli do Hongkongu, protože my vlastně dotyčně jsme vstupovali z Hongkongu, tak tam maličko ženě nebylo dobře jeden den. A teď zrovna vlastně včera jsme se když říkali, že jsme byli takový malinko nejistý, ale zase to tím, že my se trošku jsme navyklí jíst každý zemi to, co tam ty ostatní jedí, takže jsme se asi na to nějak jako tady aklimatizovali. No. Vy vlastně cestujete v kontextu moderní doby a obsese Čechů cestovat velkými SUV, když přece se nedá testovat malým autem typu oktávka, že jo? Protože ta Tesla je zhruba velká jako oktávka. Jak to vlastně děláte, abyste se do toho auta v pěti vešli? Jo, bylo to trošku těžší, že samozřejmě musíme tam hodně ty věci naskládat a jako mít to úplně natěsno sraný všechno, ale já jsem teda za auto přikoupil takovej ten držák na horský kola a na to jsem dal takovou velikou bednu, co jsem normálně koupil na e-shopu před odjezdem. Popravdě v tuhle chvíli to zrna jsme jako zdemontovali, ale vydrželo nám to aspoň přes jakoby tu Evropu, Afriku a Ameriku celou. A teď v tuhle chvíli je to zdemontovaný, takže až ty auto ty přistanou v Číně, tak nejspíš už to na to nedáme, jo? Protože už ta bedna mi trochu popraskala a tak. A nějak jsme některé věci prostě z toho vyházeli. A popravdě já mám takový cestovatelský pravidlo, že ještě víc to bude cestou umocněný, že já mám naopak takový lepší pocit, když jedu s méně věcma. Že jsem úplně otočil ten mindset. A popravdě je to hrozně příjemný právě na to, že my musíme být hodně připraven na cokoliv. Jo? Já opravdu jsem vlastně neplánovaně vystavil rodinu i takovým situacím, který jsem si sám neměl představit, ještě se před rokem, kdy opravdu my tady v pěti někde běhneme na letiště a prostě potřebujeme jenom odněkat někam se dostat. A v ten moment je strašně příjemný mít jenom prostě na každýho malý baťůžek a nic jiného. Protože já nemusím na nic čekat, prostě jenom běhnu do letadla a zase jinde vyběhnu a můžu si jít prostě po svým. Takže to je pro mě taková nejvyšší jako svoboda cestovatelská, když to umím omezit na jedno malý zavazadlo pro každýho. Takže i teď v autě jsme opravdu vyhodili nějaké věci, co byly navíc. A trošku doufám, že to už tak jako zvládnem dojet, no, vidíme. Hele, a jak to zvládáte s tou rodinou, se ženou z pohledu nějaký ponorkový nemoci na té cestě? Přece jenom je to dlouhá cesta, jste tam často, že v tom malém prostoru spolu, abyste si, jak to děláte, abyste si nalezli na nervy? Jo, tak někdy to samozřejmě náročnější je, teď se tady kolem mě už smějou, protože samozřejmě taky to nevydržím a když si myslím, že když jsem klidná povaha, takže někdy jako vybouchnu, jako to taky prostě je u toho. Na druhou stranu, když vybouchnu, tak se snažím ostatní vysvětlit proč, nebo prostě co se děje, nebo co mě znervoznilo a tak. Takže si jako většinou ty věci jako snažíme zájemně si dovysvětlit a na druhou stranu myslím, že to zvládáme dobře, že musím, nebo minimálně musíš jen ostatní pochválit, že zvládají dobře. Zelená barva uklidní. Jo. Žena tady dodává, že zelená barva uklidníme, tím, že jsme zelená v parku, takže super. A myslím si, ono prostě pomáhá to, že každý z nás po cestě něco chce vidět, že jo. Takže já se snažím jakoby uspokojit všechny. Když prostě děti řeknou, že chtějí mekáče, tak hold prostě jdeme do mekáče. Jo, i když se samozřejmě tomu jako rodiče bráníme, tak prostě jdeme. A zase jen, když žena chce park, tak prostě jdeme do parku, i když já zrovna nechci a tak dál. Takže tímhle tím způsobem to jakoby nějak se prokládá. A pak si popravdě teda myslím, že ta intenzita společných zážitků je vlastně tak silná, že to je prostě dobrý. Jo, jinými slovy, abych to za nic jiného nevyměnil, jo, to prostě tak je. Jo, my jsme že v Číně žili 2,5 roku s rodinou a strašně rádi na to vzpomínáme. To bylo opravdu intenzivní, být vystaven té jinakosti té kultury a té země a toho podnebí a lidí a tak, tak to bylo jako moc hezký pro tu rodinu. A můžu se přece zeptat, v jaký části jsi byl teda, jenom abych chtěl, jestli už jsme to projeli nebo ne? My jsme byli ve městě, jsme se pohybovali, že jsme žili ve městě Nanjing, což je 300 km na Čanghaj, jižní hlavní město Číny. Aha, jo, na Čanghaj, jo, tak tam teprve se dostaneme. My se pohybujeme vlastně od
Shenzhenu, Guangzhou a trošku jako jedem na sever, takže jsme furt v takový tý, jako bych řekl, asi středozápadní části Číny, bych to nazval. A pak odsaď právě se potřebujeme dostat na to východní pobřeží a tam nám mají teď za 4 dny přistát auta. Jo, takže vlastně i tohle to ale popravdě neplánované na té naší cestě, že tím, že se nám i teď zasekla ta doprava z Ameriky do Číny aut, tak vlastně my jsme neplánovaně zůstali týden v Hongkongu, tak jsme si prošli Hongkong víc, než jsme jakoby v uvozovkách chtěli, ale nelituju toho, protože vlastně na druhou stranu, kdy budu mít příležitost s celou rodinou žít týden v Hongkongu, jako v uvozovkách jen tak, takže to bylo super. A teď vlastně jsme už skoro týden v Číně, kdy vlastně cestujeme právě jenom s těma baťuškama, jo? Že my jsme opravdu v Hongkongu vyřídili víza a pak jsme víceméně dojeli metrem na hranice, pěšky přišli hranice do Číny a teď se vlastně pohybujeme po Číně jenom s těma baťuškama, ale s tím, že jsme měli na začátek pár kontaktů, že víme, kdyby byl prostě problém, kam zavolat, s kým se spojit, pozvali nás tady do nějakých firm, tak jsme navštívili nějaké firmy, to bylo prostě úplně super. A teď už se zase pohybujeme sami tady přes ty parky nahoru, no. Takže to je jakoby skvělý. A pohybujeme se vlastně těma rychlovlakama, jo? To mi do předušení chválili, že máme využít. Takže opravdu jsem říkal, že tím musím pochlubit i tobě, že zatím jedeme pořád bezemisně. Když teda odečtu ty letadla, které nás museli mezi kontinentama přepravit. No. Jak to máte ještě se zdravotním pojištěním? Máte nějakou celosvětovou pojistku, jo? Ty jo, teď jsem si uvědomil, že jsem si zapomněl teď přes ten do Číny zkontrolovat tu platnost. Takže teď budu trošku za trubku v tom rozhovoru, ale popravdě jsme jištěný třikrát, protože většinou, když do těch zemí stoupíme, tak my musíme třeba i kvůli tomu auto mít nějakou pojistku, je čem rozšířená na to, že si tam platíme i nějaký zdravotní. Pak ke své kartě jakoby platební mám takovýto pojištění pro celou rodinu, takže vím, že na nějaký základní zdravotní výlohy mi to pokrývá. A pak mám ještě jedno krytí, takže jakoby trošku spolíhám na to, že kdyby mě jedna pojišťovna nějak chtěla vyšplouchnout, že vždycky jedna z těch pojistek zafunguje. Jo? A popravdě se s ní, jako teď se mě zeptal, jak jsem si uvědomil, že my jak furt přijíždíme s těma zeměma, tak občas je hrozně těžký udržet tu nit, že vždycky člověk řekne, mám všechno připravený a pak se ono neuvědomí, že o dva dní díl už je v jiný zemi a že on to má připraven trochu jinak. Jo? Takže občas se taky přistím, jestli ještě dokontrolovám, jestli mi všechno sedí. No. Tu Ameriku jste projeli jak, prosím? Miami jste začali, mluvil si o Kanadě? Jo, protože to jsme projeli takový jakoby položený zetko, bych to nazval, protože jsme projeli celý ty východní pobřeží, jsme jeli prostě nahoru, takže od Miami prostě přes takový známý města, včetně jako Washington, New Yorku. Pak jsme jeli teda ještě úplně víc na východ až do Bostonu. A pak jsme jeli do Kanady kvůli tomu, že jsme měli vlastně do Montrealu prvně. A to bylo z takového jednoduchého důvodu, že v Montrealu sídlí firma, když to řeknu česky, A2Z. A oni vyrábějí totiž ty adaptéry na nabíjení. A my jsme s nimi byli v kontaktu s nima a s firmou Chargeman z Číny. A měli jsme nějaký adaptéry od nich nakoupený. A my jsme vlastně celou Ameriku se popravdě trápili s nabíjením, protože jsme nedokázali furt vychytat úplně ideální kombinaci toho, jak naší Tesla nabíjet rychle na DCčkách. Jo, takže jenom pro diváky říkám, ACčko, to pomalé nabíjení, to funguje prakticky vždycky a i jsme od jiných cestovatelů měli potvrzený, že taková ta jako jistota. Jo, když člověk jede opravdu takhle přes třeba neznámý země, tak AC, prostě pomalé nabíjení, funguje prakticky vždycky všude, ale právě u toho rychlého se to liší a i když má správný adaptér, tak ono to prostě nezafunguje občas. A my jsme to furt zkoušeli, furt jsme zkoušeli různý typy adaptérů. A v Americe vlastně se prosazuje ten jejich severoamerický standard, to NACS, když to řeknu česky. A tak jsme měli adaptér i na to. A ten nám, ve finále jsem zjistil, že když jdu po Americe a používám neteslácký nabíječky, tak tenhle nový standard tam ve finále ještě není tolik rozšířený. Oni ještě furt používají vlastně předchozí, kterýmu myslím říkají typ 1 a vlastně v Evropě myslím zvyknu na to CCS typ 2. Takže musí mít člověk redukci z toho typu 2 na typ 1, což jsme taky měli. I jsme si ověřovali s několika vývojáři, že je to vlastně jednoduchý, že je to jenom o tom hardwareu, že jsou tam vlastně jinak jenom zapojen ty dráty. A že ve skutečnosti tam vlastně na pozadí ten protokol, co běží, je vlastně stejný, že tam vlastně o nic jiného nejde. Ale přesto jsme s tím měli problémy. Pak už jsme začali zkoušet jako různé nabíječky a vytipovat si, kde nám to může fungovat a nemůže. A došli jsme postupně asi k tomu, že když v Americe je starší DCčko 50 kW, tak je největší šance, že to zafunguje. A na všech rychlejch to naopak nám nefungovalo a těch je tam naopak víc. Takže jsem dopadl tak, že jsme prakticky celou Ameriku přejeli víceméně s pomalým nabíjením na ACčkách a já jsem na DC nabíjel asi jenom 5x, jo? Prostě fakt takový trošku neuvěřitelný. Ale ono nám to trošku zafungovalo v tom, že zase v rámci rodiny jsme měli takový domluvené pravidlo, že žena nechtěla, aby jsme dělali dlouhý přejezdy. Takže já jsem rodině slíbil dopředu, že bude nejdelší přejezdy budou 300-400 km za den, což naše auto udělá na jedno nabití. Takže my jsme se pak snažili jet tak, aby jsme vždycky vlastně měli nabito, dojeli, ubytovali se a nechali někde přes noc na ACčku auto nabít, to má do 100% a druhý den třeba jeli dál nebo udělali výlety nebo něco.
A tímhle jsme přijeli celou Ameriku a tím pádem, jak jsem popisoval, to východní pobřeží. My jsme teda ve skutečnosti ještě z toho Montrealu pokračovali dál k zálivu Fundy. To se jede vlastně hodně na východ. Mimochodem doporučuji cestovatelsky, protože nám to předtím nikdo nedoporučil. My tam dojeli spíš nějakou shodou náhod. A ono je to místo, kde je jeden z největších přílivů a odlivů na světě. Tam dosahuje až 14 metrů ten rozdíl. Je to hrozně krásný záliv, prostě krásné skály, všechno super. Hezká příroda. A odsaď jsme teda pak zpátky jeli se Kanadou přes Quebec, vlastně i zpátky ten Montreal, Toronto. A pak jsme se zase dostali k Niagarským vodopádům. Takže to byla taková ta část, ta nejsevernější. Jednou se nám tam podařilo přespávat i v kempu, což taky cestovatelsky doporučuji. Krásný zážitek v kanadském kempu. Všude spousta místa, krásná příroda, služby, všechno funguje. A vlastně ve finále levnější než v Evropě. Takže pro nás dobrý. A pak u těch Niagarských vodopádů jsem si sám poprvé neuvědomil, dopředu nepřečetl, že tam je tolik věcí, co připomínají Nikolu Teslu, takže taková jakoby upomínka a nazval jsem si to, že by to mělo být takový místo must have pro toho, kdo jede kolem s Teslou. A mimochodem ta jedna elektrárna, co je tam postavená, tak údajně furt funguje vlastně tak, jak ji původně navrhl, pouze tam asi doupravili některé turbíny, ale víceméně to funguje podle původního návrhu, takže taky docela zajímavý se to jakoby přečíst, kouknout tam na to, jako takový impozantní, pro mě to byl takový velký zážitek. A ještě samozřejmě povykládat o tom těm dětem, kteří na to koukají se mnou, takže za mě perfektní. A tam vlastně jenom připomenu, že vlastně Tesla měl ten velký sen, že elektrifikuje vlastně všechny národy, že všem umožní používat elektřinu a vlastně začal tam s tím pracovat už před 100 lety, no, zrovna v těchto místech. A pak jsme teda odsaď jeli zase zpátky přes USA, dá se říct, jako kdyby na západ, ale na jihozápad, takže jsme vlastně jeli zase úplně takovou diagonálu dolů, až jsme vlastně dojeli do Kalifornie u mexických hranic a tam jsme se dopřáli takový trošičku hec, že jsme přijeli i do Mexika. Takže ty hranice samozřejmě nejsou nic moc příjemného, ale chtěli jsme ten hec, že dojedu vlastním autem z Čech až do Mexika, takže jsme na jeden večer přijeli prostě do Mexika a vrátili se. I jsme tam popravdě viděli, jak tam člověk už pak jede tou oblastí vlastně při těch hranicích, tak vidí i z dálnice takovou tu velkou kovou zeď, co tam nechali Američani postavit. Myslím si, že je docela takový memento, doporučil bych každému to vidět, ať se na to udělá názor. Jako podle mě to strašně smutný pohled. Já se prostě nemůžu odpustit, s kýmkoliv se bavím, tak to kritizuju. Byť chápu ty bezpečnostní důvody, chápu, ale vlastně si nemůžu jakoby odpustit takový ten politický podtext, že hold někdo tím vyhrál volby, jenom protože to slíbil z takového toho strachu ostatních lidí a na tom si co si postavil. A pak, když člověk teda přijíždí ty hranice do Mexika, tak taky mimochodem zvláštní zážitek, že 6-metrový osnatý dráty, obrovský brány. Jeden voják tam měl pušku velkou takhle opravdu jako od země až po hlavu, až jsem si říkal, jako, co tam s tím vlastně jako chce dělat. Takže takový trošku zvláštní, ale Mexiko taky hezký, když tam člověk vyjde, pak takový to, ta barvitost toho. To znamená, vy jste se víceméně pohybovali v Severní Americe, že? Vy jste do Jižní Ameriky nejeli. Ano, dál jsme nejeli. On vlastně nejjižnější bod jsem trošku vynechal, že pokud si pamatuju správně, tak nejjižnější bod vlastně Spojených států je Key West, což je ještě na jih od Miami, tak my jsme i tam jeli přes ty ostrovy a tam je vlastně taková zajímavost, že člověk už je jako skoro na dohled od Kuby, že tam už je to vlastně letecky jenom 100 km na Kubu, takže my jsme dojeli těsně před ten Key West, nedojeli jsme až na něj, měli jsme namířeno, ale my jsme cestou se prostě koupali a tak, tak jsme pak už otočili. Takže tam jsme byli a možná jsem si pak už nekontroloval mapách, jestli v tom Mexiku, když jsme byli, jestli jsme nebyli náhodou jižnějc, to si už teď nejsem jistý, ale byli jsme těsně u hranic. A tam pak bylo teda zajímavý, že tam byl takový kemp, kde jsme přespali třeba v poušti, to se nám taky strašně líbilo, že to byl takový hrozně zajímavý zážitek prostě v pouštním kempu. Akorát je to Amerika, takže i v pouštním kempu je bazén, že jo? Takže když je člověku vedro, tak si prostě skočí do bazénu, je v pohodě. Ale bylo tam i v noci, já nevím, asi 39 stupňů, takže i v noci, jestli člověk sedl nebo lehl, tak se vlastně potil, než by se pohnulo. To bylo takový to echt vedírko. Hele, jak to máte na té cestě z pohledu bezpečí, jo? Máš tam, že jo, prostě 3 děti, ženu, která mimochodem by si možná zasloužila svatozářanka. Ano, určitě zasloužila. Jo, podali jsme velké výkony, si myslím tímhletím, že takhle vůbec celý jde a klape. Co se týče bezpečí, vlastně já jestli to můžu odpovědět trošku jako obecnějíc, já se spojím hrozně s těma hranicema a
Já mám takový nějaký asi vnitřní sen, jakože objet svět, poznat ho, umožnit to mým dětem. To byl nějaký můj takový vnitřní velký sen. A zároveň součást toho snu je to, že když takhle někde zastavíme a jdem, tak já vlastně mám takový vnitřní dobrý pocit z toho, když vidím, jak moje děti se cítí úplně v pohodě. Takže já vlastně vidím, že kdekoliv jsme zastavili, tak vlastně většinou, fakt na 99%, se jakoby ničeho neobávají. Já samozřejmě, když máme pocit, že se něčeho bojím dopředu, tak to dětem řeknu. Jo, samozřejmě třeba v té Africe se člověk bojí, já nevím, štírů, může být někde nějaký had, tak jim to vysvětlí, že nechci, aby ode mě běhali tamhle po skále někam dál, že prostě chci být na dohled, chci vidět, že tam není nějaký zvíře další a takhle. Takže nějakýhle základní věci si jako vysvětlíme. Pak samozřejmě občas na děti taky řveme, protože přece takový ten rodičovský strach o ně jako člověku nedá. Ale jinak jakoby si opravdu užívám tenhle pocit, že se děti nebojí a i opravdu třeba tady v Číně už to funguje tak, že naopak často okřikujeme my, že jsou schopní se ode mě jako vzdálit a jít jako dál a úplně vidím, že se cítí naprosto přirozeně, jako když běhají po Pelřimovi u nás prostě. Jo. A to ale je něco, co ty děti vlastně jsem chtěl i naučit a jsem za to strašně rád, že to vlastně vidím na vlastní oči, jak se to děje. No. Já teda teď tady si dovolím takovou malou vsuvku, pojď sem teda Lauví, že jo, teď tady mi nejmenší Laurinka, jak slyšíš, že to vykládám, už tak klidně pozdrav diváky Lauví takhle, zamávej jim. A zamávej tady strejdovi. A ty jsi mi Lauví chtěla, že se bojíš tady těch opic, viď? Jo. No, jo. Tady nás, v tomhle parku nás naštvali opice normálně, to musíme takhle říct na ně. Co ti sebrali, Lauri? Laurinka takhle držela zmrzlinu, viď? A co se stalo? Šibala mi. Jo. Normálně ta drzá opice přiběhla, šlohla zmrzlinu a utekla. Opět to vyděsilo, viď? Jo. Jo, dobrý. Už jsme to zažehnali, už tady zase prošla dál, ale chvilinku se bála opic. No. Víme, na co tady mají ty tyče. Jo, jo. Už víme, proč tady po nich střílejí prakem a chodí s tyčema ostatní. No. A kde jste se vlastně potom, odkud jste se, z Kalifornie jste se přepravovali do Číny, jo? Ve smyslu auto? My jsme vlastně v Kalifornii to trošku projeli zase od jihu, jakoby na sever, ale jenom to, co jsme jako stíhali, což znamená, že jsme byli v San Diego, tam jsme byli myslím asi 3 dny, pak jsme jeli do LA, tam takový ty menší městečka kolem jako je Santa Barbara, taky jsme projeli. Tam se nám mimochodem poštěstila taková věc, když vlastně mluvíš o tom strachu a bezpečí, že jsme to nečekali, že jsme jeli v noci po dálnici kolem LA a teď se nám rozeřvali všechny mobily v autě. Když se zažiješ to poprvé v životě, vím o tom, že některé varovné systémy fungují i někde bez simek, že nám se rozeřval i telefon, kterým byla nefunkční simka. Takže jako přece jako ajťák s pozorním, že si říkám, sakra, tady je něco jako divného, tady něco nehraje. Nejhorší ještě, jak jsme cizinci, tak mimochodem v Americe strašně moc zpráv a informací ve španělštině, nás to zaskočilo. V USA, který považuji za meku angličtiny, jako snad přes polovinu lidí mluví španělsky. Mně se i stalo v obchodě, že jsem promluvil na prodavačku, ta si zavolala sekuriťák, a jsem říkal, co se jí nezdá. A sekuriťák, prodavač se překládal moji angličtinu do španělštiny. Jo, prostě je to úplně, fakt to jsme třeba nečekali. Jako věděl jsem, že tam je, ale ne tolik, je to úplně brutálně. A tam právě nám začí chodit zprávy právě ve španělštině, takže nám to moc nepomohlo, ale tam bylo zemětřesení. Takže jsme se projížděli kolem epicentra zemětřesení, ale teď jako v noci na dálnici, teď nám to jako docvaklo, že to asi bude, protože pak už jsem tu jednu zprávu udělal, že tam vidím earthquake. Tak si říkáme, tyjo, a teď ta zase zpráva. Znamená to, že je to teď, nebo že to bylo, a nebo je to varování, že bude. A jedeš po dálnici, tak koukáš po ostatních autech. Teď jako my jsme trošku zpomalili, viděl jsem, že jenom jedno auto před námi vyhodilo blinkry, jinak všichni furovali dál tu svou stovkou klasickou, co američanům jezdí, těch 100-120. Ten říkal, ty to je divný. Hlavou mi taky běžely nějaké věci, že už jsem zažil, i třeba obrovský kroupice rozbíjely auta kdysi, takže jako trošku vím tyhle situace, že pak, když už se něco stane, tak už moc není kam uhybat na té dálnici. Takže jsem tak jako jenom trošku zpomalil, do toho trošku teda pršelo. No a nakonec jsem teda viděl, že ty auta furt jdou dál, tak jsme jenom po chvíli sjeli, stejně jsem pak už chtěl nabíjet, tak jsem říkal, radši sjedem, kouknu se, když někde počkáme na parkovišti, že jo, i jsme koukli, jestli jsou velký budovy kolem nás, nic. Tak jsme teda zastavili nabíjet a na nabíječi jsem teda potkal jinýho pána, tak jsem se na to ptal a on mi říká jako, no, to bylo jako, že to je teď, to vám přišlo to varování, to teď vlastně proběhlo a bylo nějaký kolem 5 stupňů ty Richterovy škály, takže už bylo jako citelný, ale úplně upřímně jsme to vůbec tam autě necítili. Jo, takže úplně v pohodě, tak jsem si trošku dělal srandu, jsem dával na nějakou facebookovou diskuzi, že Tesla teda prošla i zkouškou při zemětřesení a dobrý. Odpružila to. Jo, odpružila to. Pneumatiky to zvládly. Jo, přesně tak, no.
Ale úplně upřímně je to jako prakticky neznatelný. Jo? Člověk asi musí sedět u pevného stolu nebo něče, aby cítil, že se něco děje. Tak jak jsme byli v autě, opravdu jsme to jako necítili. Pak jsme se do LA vrátili, tak jsme teda ještě jedno menší taky stihli, to už jsem si ani nepsal na Facebook. A opravdu to člověk jako nebyl ani schopen zaznamenat nějak, jo? To bylo teda ještě slabší, takže tam přijdou ty varování a nic, no. Že bylo v pohodě. Jo, ale tím jsem zakecal, že jsme teda dojeli pak z LA do San Francisca a tam jsme se nad San Franciskem otočili zhruba na úrovni Sacramenta, tam jsme pobyli 3 dny a jeli jsme zpátky. Takže jsme navštívili Silicon Valley, to jsem si taky neodpustil, tovární testy ve Fremontu. Ale tam teda mimochodem, jak jsme dali bez objednání, tak je tam jenom takový už dneska běžný showroom, nějaký běžný nabíječky a tak, už je takový, jakoby, řekl bych, na úrovni nějakých běžných showroomů, není tam už nic extra k vidění, no. Takže to bylo jen spíš tak, že tam člověk zastavil, protože vlastně naše auto bylo vyrobené odsaď, respektive obě auta, co jsme na cestě, byly vyrobeny zrovna tam, protože to byla ta původní fabrika. A když jsme u těch pneumatik, když vzali to zemětřesení, kompenzovali, vyjezdíte na celoročních pneumatikách, nebo jak to děláte? Ne, teď tam mám letní, jestli je teda jedno ty značky, že nejsme nějak v tomhle sponzorovaný, jestli to můžu říct, nebo řeknu jenom prémiovka, je to prostě Continental, jo, prostě klasicky jako prémiová pneumatika. Já tam mám taky takovou svoji zásadu, že když takhle jednu nějakou cestu větší, chci si být jistý, tak prostě dám na auto úplně nový pneumatiky od nějaký slušný značky. A jakoby mám pocit, že tím trošku předcházím tomu, že někde nepíchnem, že přece nedám víc toho vzorku a všeho je menší šance, že se něco stane. Takže klasicky jsem to udělal tímhle způsobem, letní kontinentálky a na těch teď vlastně to celý jedem a zdají se mi opět jakoby dobrý, no, že si nemůžu stěžovat. A, takže teď přeprava do Číny a v rámci Číny a z Číny se pojede kudy? Jo, on právě původní plán byl z toho Hongkongu, že opravdu jsme tak chtěli i ty auta, že ty auta měly přistát v Shenzhenu, což je ten přístav velký hned nad tím, jakoby. A ono tam vlastně mimochodem taková největší metropole na světě, ty Spojené města nad tím, že asi se nesamilnou obyvatel údajně. A tak do toho jednoho z těch přístavů tam měli přijet naše auta, bylo to prostě všechno domluvený a tak. A nakonec tak nestalo. A je to kvůli tomu, že vlastně čínský úřady zamítli našim autům vstup na území. Je to jakoby problém, že člověk, že jo, jak jsem říkal, jak se domlouvá ta mezinárodní přeprava, tak protože člověk musí splnit všechny podmínky a musí proběhnout celý ten řetězec. A pak už jako s tím člověk neudělá vlastně nic, jakoby, jo, že když ten jeden úředník pak řekne ne na nějaký dokument, tak vlastně je to taková konečná, když se to nedá už jako vysvětlit. Takže my jsme se snažili to nějak vysvětlit, nějak reagovat, měli jsme i domluveného místního průvodce, takže jsem snažil s nějakou úřadama komunikovat, ale víceméně to bylo jako konečný ne. Takže jsme začali přeplánovat cestu, když jsme byli v tom Hongkongu, vymýšlet, co s tím dál. A kontaktovali jsme i tu přepravní firmu, protože samozřejmě tím, že už auta byly připravena na přepravu, tak vám začnou učovat ty poplatky zase u nich, že jo, a tak dál, že s tím byly problémy. A nakonec jsme zvažovali i opravdu alternativy, že třeba ty auta poslat do Mongolska nebo do toho Kazachstánu, kam pak chceme jet a tak. Ale nakonec se ještě zjistilo, že ty trasy jsou ještě dražší. A vlastně je to tak špatný, že vlastně přeprava, že v ten moment už musíme letecky autem z Ameriky třeba do Kazachstánu vás vlastně stojí tolik, co nová Tesla 3. Protože to vůbec nedává žádný smysl. Tam to vůbec je jakoby o ničem. Jediný ta nepoměr, co říkám, je v tom, že my přepravujeme 2 auta. Jo? Takže přeprava těch 2 aut stojí stejně, co koupit prostě novou Teslu, jo? Jednu. Takže to nedává smysl. Takže nakonec tu přepravu máme trošičku jinak. A zdá se, že nám to teď klapne, držte nám tak trochu palce, byť pak se spožděním, že by nám auta měly přistát teď ve středu tady v Tianjinu, což je nějaký velký přístav před Pekingem. A vlastně až následně jsme zjistili tady od nějakých místních, že ten Tianjin je vlastně i známý jako určitý importní přístav. Takže oni tam asi jsou trošku zvyklejší na ten proces i importu auta do země. A tím pádem se zdá, že by to mělo být jakoby v pořádku. Jo, že by to tam mělo proběhnout. Teď už máme ověřen o 2 místních. Jeden, že ano, že mu úředníci slíbili, že to projde, jeden teda ještě tam byly nějaké pochyby, takže teď ještě domů máme nějaké osobní věci, co byly v autech, že možná pošlou jinam, aby je to prostě neznervozňovalo, že jsem řekl, když jsou problémy, říkám OK, klidně ty věci hoďte úplně kamkoliv, pošlete mi je třeba domů, hlavně nám pošlete to auto klidně samotný a my už to prostě dojedem. Jo, takže teď jsme přesně v tom stavu, tak trošku doufám, že teď už to klapne. Ale díky těmhle těm všem problémům se vlastně stalo tohle, co jsme neplánovali, že my teď vlastně tu Čínu projíždíme, jak říkám, od jihu. A teď jsme jeli teda na sever a pojedeme na východ, takže my tu Čínu vlastně projedeme ve finále asi 2x, to vypadá, jo? Že teď takhle jako rodina bez ničeho, tou jejich dopravou, co nám prostě tady umožní. A potom tím autem jí od východu přejedeme vlastně na západ celou. Jak to vlastně děláte s penězma?
Většinou si vystačíte normálně s kreditní kartou, nebo je potřeba v řadě zemí mít prostě místní měnu? Ano, přesně tak. Fungujem všude jenom s kreditní kartou, s výjimkou Číny. Jo, to když tak rozvedu, ale jinak popravdě jsem měl taky vždycky cestovatelský pravidlo, že kamkoliv jedu, tak mít aspoň trochu hotovosti. A pak jsem zjistil, že poslední 2 roky mi už to jako nefunguje. Že vlastně už se mě všude přijdu s kartou, i v tom Maroku a tak. Takže sice si vždycky někde trošku jako vyberu, abych nějaký drobný měl, ale není to vůbec vlastně potřeba, všude už mi připadá, že fungují karty jakoby velmi dobře, že to je úplně jedna situace ze 100, aby došlo k tomu, že prostě vytáhnu nějakou hotovost. Jo, tím jsem si připomněl vlastně vtipný historky, že v Kanadě se nám stalo normálně 2x, že cizí člověk nás potkal na ulici, teď asi pochopil, jako, že takhle cestujeme, když viděl polepený auto a lidi a takhle, a měli z nás takovou radost, že mi ty lidi mají třeba dávali peníze. Já jsem jako nechápal, proč nebo co, ale opravdu tam prostě přišla třeba taková, nazval bych to teta, a ta prostě byla úplně z nás happy, že to super, jako že nás vidí a takhle, a že cestuje, byla happy s dětí a říká nám, tam je stánek se zmrzlinou, tak nám ať spala kanadský dolary, ať si jdeme na zmrzlinu, tak jsem teda jako zdvořil vlastně odmít. A když se mi to stalo po druhý, tak jsem říkal, tak asi to je jejich zvyk. Tak jsem si ty peníze teda jako vzal a prostě jsme se s tím člověkem s pak vyměnili. Tak hero, hero, že jo, prostě life, no. Jo, přesně, ano, ano, hero, hero, life, no. Takže jako super. No vlastně tady, ale teď, když jsme teda v Číně, tak popravdě i v Číně, když už někdo někoho zná, třeba zvlášť jako majitele firem, tak ty lidi se často taky teda zvou. Jo, takže popravdě už jsme tady byli taky 2x, jako pozván třeba na večeři, na něco, pobyli jsme s nima třeba ve firmě, popovídali. A hodně často ty lidi se snaží být opravdu hodně jakoby příjemný, hodně fajn. A opravdu nějak jako i sami si užívají ten pocit, že někomu dalšímu udělají dobře. Vy jo, že to nunčaky třeba vy. Jo, jo. Jo, teď mi tady žena připomíná, že vlastně v té jedné firmě měli i takovej tu chillout zónu, že tam hrajou se vším. A já tam viděl nunčaky. Tak jsem si je půjčil a jenom jsem tam ukázal, jsem když si s nima cvičil, jsem s nima jako zatočil nad hlavou kolem sebe a takhle. Ten majitel firmy byl tak nadšený ze mě, že mi říkal, jo, vem si to jako dárek, vem si to jako dárek, to je podsta, umíš s tím stejně nejlíp, než kdokoliv tady ve firmě. Takový. Takže takový věci se tady dějou, no, to je vždycky vtipný. Akorát jsme nepropašovali na vlog. Akorát jsme teda o ně přišli, že bezpečnostní, já jsem teda odmítl, že jsem tušil, že mě někde pak seberou, že jo. Takže jsem pak mu to vrátil, on mi to pak stejně poslal do hotelu po řidičovi ještě. Tak už jsem si říkal, jo, bude takový nunčaky s příběhem, to si musím dovíct domů, to byla taková moje svatá relikvie. A ve finále mě teda sebrali normálně na bezpečnostním rámu do vlaku. Ale já jsem jedním prošel a až u druhého vlaku mě zabavili, což mi připomíná takovou tu klasiku, co se týče bezpečnosti, že jak jsme prošli i hodně letišť, tak prostě člověk pak zjistí, že ty standardy bezpečnostní jsou stejně všude jiný, že jo. Takže je to takový, pro mě to trochu úsměvný, bezpečnost chápu s tím, ale přijde mi usměný, že stejně všude platí pravidla jinak, takže mi to si podá, že to tak trochu jedno. No, takže projedete teďka Čínu a z Číny to už pojedete po vlastně ose, ne? Do České republiky. A kudy vlastně, když tam je válka v Rusku? Jo, jo, právě Rusku se chcem úplně vyhnout, i přesto, že jsem teda v kontaktu s nějakýma cestovatelama, třeba s jinýma Němcema, kteří tam teď zrovna jsou s motorkama a jedou to opačným směrem než my. A jedou normálně přes Rusko a pokud se nemýlím, tak i žlutý trabanti teď zrovna jedou taky, že jedou kus přes Rusko, v tuhle tu chvíli do Mongolska. A byl jsem v kontaktu i s lidma z ambasády v Mongolsku, jako z český, jestli právě by něco dávalo smysl, je třeba přes to Mongolsko nebo tak. Vím, že tam je problém, že právě to spojení pak dál je stejně, ty silnice vedou do Kazachstánu buď přes Rusko, anebo spodem přes Čínu. A Čína má zase tyhle ty své administrativní omezení, když jsme si tady museli trošku jako vyšlapat. Takže vlastně nám by to nic jako neřešilo, jo, ve finále. Takže proto to řešíme dál už pak jenom ten Kazachstán. A z Kazachstánu teda jedeme do Uzbekistánu. A z Uzbekistánu musíme přijet Kaspický moře, protože zase buď ho může člověk objet horem jako přes Rusko, anebo spodem je přes Irán, což asi úplně taky nechce. Jo, nebo myslím, že Irán vnímáme my všichni trošku z Evropy s obavama. Byť už jsem zase se bavil s pár lidma, že asi to jde, je to reální, ale je to něco, co asi čemu nechci vystavovat svou rodinu. Takže realita bude taková, že přes Kaspický moře vezmeme trajekt. Některé trajekty mají podmínky, že jede auto a ne člověk, takže v ten moment možná budeme muset mi vzít letadlo a mi přeletět a auto přejede po moři. Něco takového se tam prostě odehraje. Přistaneme v Azerbajdžánu a v Azerbajdžánu a Gruzii už se dostaneme do Turecka a z Turecka myslím, že už bude fungovat normálně nabíjecí infrastruktura, tak jak jsme zvyklí a dojedeme si prostě Evropou, jak bude potřeba. My teda chceme cestu zakončit zpátky v Barceloně, tak jak jsme vyjeli. Ona je to určitá tradice právě toho Rafala, co nám to organizuje a pomáhá s tím.
Takže my tam vlastně u toho vítězného oblouku, co je v Barceloně, tak tam zase jakoby chcem dojet. To je dokonce na takový speciální povolení, tam vůbec může vjet pod ten vítězný oblouk, to jsme měli zařízený. Takže tam teď znovu jakoby chceme dojet a tím to zakončit. A nejspíš teď už zpátky tím, že se nám protahly ty jiné úseky, pojedeme trošku rychlejc, takže nejspíš pojedeme jakoby jich Evropy. Původně bylo domluvené, že nás chtějí vidět i nějaký Tesla kluby ze severu Evropy, tak jsme chtěli udělat ještě takovou smyčku jako severem, přes klidně jako i třeba Finsko, Švédsko, Norsko a tak dál. Ale to už si teď jakoby odpustíme a víceméně se budeme snažit pak co nejrychleji dostat do Barcelony. A i tak si myslím, že najedeme nejvíc kilometrů z těch všech tím, že se nám staly tyhle určitý průtahy po cestě. My teďka Zdeňku natáčíme na samém konci srpna, tak jak dlouho předpokládáš, že ještě budete cestovat? Jo, úplný minimum je měsíc, takže odhaduju tak měsíc a půl. Prostě v půlce října bych chtěl dojet. Jo, takže s nějakou drobnou rezervou určitě do konce října, ale ideálně tu půlku října, aby jsme byli zpátky. No. A vy teďka vlastně dětem, že vy jste vyrazili v květnu nebo v dubnu? Jo, my už na konci dubna, ale vlastně jenom jakoby na 3 týdny, pak jsme se vrátili, takže se i děti vrátili do školy. A pak teď byly prázdniny, takže ta školní výuka je s tím jakoby v pohodě, ale teď bohužel vlastně už za 2 dny zase začíná škola. Takže teď jakoby zameškáme, jsme v kontaktu s učitelkama i s panem ředitelem. Velmi jim děkujeme za pochopení, samozřejmě je to taky náročný pro obě strany, popravdě, ale opravdu jim takhle i na dálku děkujeme, že to vůbec jakoby jde. A my se snažíme prostě plnit úkoly a posílat přes WhatsApp a takhle nějakým způsobem, aby to probíhalo dál. Tak přeju hodně štěstí na té cestě domů. Dobře, díky. Díky, budeme se snažit. A to je vše, přátelé. Podpořte Zdeňka přes Hero Hero. Jsem Jan Staněk, tohle je kanál Elektrodet. Odebírejte. Mějte krásný energický den.